Já jsem řekl, na rovinu, jsi nejlepší, půjdeš. A půjdeš do velkých klubů. Takhle jsem to říkal, napřed dosáhni tady něco, ale máme dobře nakročeno a ty to zvládneš a já jsem o tom přesvědčený a bojoval jsem to. Tady nebyl jenom zájem z Německa Bayern Dortmund. Jo? Tam byl ve hře velký zájem Liverpool Arsenal. Co se týkalo ze Sparty, ten první krok, co jsem udělal, tak jsem myslím udělal výborný, protože jsem šel do týmu, který byl bez debat prestižní a hlavně měl pro mě jasné místo. Vlastně já si pamatuju už během toho prosince, když za mnou tenkrát přijel Michal Cok s Matiasem Samrem a vyloženě věděli, že prostě hledají odrotového záložníka. Vlastně přinesli mi s desítkou, s mojím jménem, tak to jsem samozřejmě byl vyvalený, 19letý kluk. A vůbec to nelituju, že jsem do Dortmundu šel, protože Dortmund je samozřejmě skvělý tým. My jsme se pak rozhodli, že byl Tomáš velmi mladý, ne pro tu anglickou ligu, která přece jenom k té konstituci a tomu všemu, to by bylo na začátek možná hodně moc, tak jsme šli radši 5 roků Dortmundu a pak jsme šli do anglické ligy. Já když jsem vlastně přiletěl do Dortmundu a vlastně tehdejší scout, který se tady na mě jezdil dívat vlastně na Ligu mistrů, tak já si pamatuju, že mě vezl na první trénink a já jsem mu říkal, že mám strach, že se prostě bojím, že stál hrozně peněz a že už jsem viděl, co se dělo na letišti, když jsem tam přiletěl a co to spustilo, že zase 19-20 letý kluk, jsem koukal jako půk na všechno, že jo. A celou tu cestu na ten stadion, na ten první trénink, on mi dal takový sebevědomí, že vlastně jsem byl v pohodě. Jsem si to ani moc pak neuvědomoval, co se týká těch peněz a potom, jak mě tam všichni přijmuli a vlastně i třeba trenér Samr, který vlastně já jsem tam přijel tenkrát s rodičema, který přišel vlastně za mamkou a řekl jí, zase jí tam někde stranou a řekl, že to ví, jaký to je v cizí zemi a vlastně, takže nejen to působení na hráči jako takového, ale to okolí bylo tak strašně pozitivní, že jsem se tam cítil hned od začátku dobře. I když jsem se toho strašně bál a pak vlastně po chvilce přijdete na to, že ty kluci, ty moji noví spoluhráči nejsou tak, jak jsem si myslel, že jsou v té hlavě, že jsem si je předimenzoval a že nejsou tak strašně dobrý, jak jsem si myslel a že se jim vyrovnám a že tam budu v pohodě a na to přijde samozřejmě, dá se říct, v celku rychle a ty věci mimo jsem dal za hlavu, ale ten začátek jednoduchý nebyl, protože ten zájem, který jsem v takový míře neznal a najednou prostě tam byl a samozřejmě všichni vám to připomínají, kolik jste stál. A já tenkrát, že jo, s 64 kg živé váhy jsem tam nakráčel, tak i poznáte, jak na vás lidi koukají a tak dále, že vám nevěří, co se týká, myslím, toho okolí a třeba i fanoušku na začátku, než mě viděli hrát. Takže to všechno bylo samozřejmě strašně nepříjemné. Já jsem vlastně začal halovým turnajem, kde vzniknul šnicl, kde jsem se teda představil poprvé. Ale to trvalo, dá se říct, vlastně chvíli, dokud jsem nezačal hrát, než začala liga. Já myslím, že tohle byl nějaký polovina ledna. A vlastně koncem ledna začínala liga, kde pak, myslím, že jsem ještě první zápas nehrál. A v druhý, třetí zápas jsem začal hrát a to dá se říct, nějakým způsobem odpadlo, když mě viděli hrát, ale to spíš patřilo k tomu krušnému začátku. No. Fyzicky ta liga byla jinde než tady, takže zase určitá adaptace tam byla, ale hlavně vlastně ten pocit, který jsem rychle získal, že fotbalově se tam nestratím a můžu tam hrát, tak pro mě byl důležitý, tam šlo o to vymazat ty věci z toho okolí a aby byly korigovaný, což Dortmund skvěle dělal. Vlastně mě skoro měsíc mě vlastně nepustili vůbec mluvit před novináře, normálně mi dali bodyguarda, který se mnou chodil a vlastně na stadion, ze stadionu a prostě mě hlídali, abych měl co nejvíc soukromí a soustředil se jenom na ten fotbal. Takže v tomhle oni měli obrovskou zásluhu na to, že to bylo i docela plynulý zase ten přechod, i když třeba těch pár zápasů jsem taky potřeboval, abych si zvyknul na tu zátěž. Já jsem z němčiny maturoval, a základy jsem měl, samozřejmě je to jinak, když pak jste v cizí kabině, kde se mluví jenom německy.
taky to samozřejmě něco jiného, ale měl jsem obrovskou víru, že jsem základy uměl, samozřejmě jsem rozuměl všemu, kdo mi co říká, tak jsem pochopil, samozřejmě ne doslova, ale chápal jsem, co se po mně chce, ať už od trenéra nebo od spoluhráčů a i to mi hrozně pomohlo na tom začátku, že jsem uměl komunikovat, ne dobře, ale uměl jsem s těma klukama nějak komunikovat. Si pamatuju tenkrát, Sunday Olisek za mnou přišel jeden z prvních tréninků a začal mi říkat, že je jako links a rechts. Já říkám, jo, dobrý, já vím. Když přijete na to, že je tam najednou Čech, že jo, a s tím Honzou to bylo parádní, že jo, jsme tam byli 5 let skoro spolu. Takže to bylo super, hlavně třeba ty první 2-3 roky, kdy jsme vyhráli titul, hráli jsme finále poháru UEFA. Dokud vlastně ten klub nezačal mít ty obrovský finanční problémy, když se musel zbavovat hráčů a my jsme vlastně s Honzou zůstávali, tak to bylo super. No. Vlastně já jsem přicházel v zimě jako velká posila a vlastně oni v létě vlastně přivedli Honzu Kollera, přišel Amoroso a ještě v průběhu sezóny přicházel Everton, takže vlastně byl celý nový útok. Oni to obměnili, hodně do toho dali peněz. A vlastně my jsme vyhráli titul a byl to výborný manšaft, který si dobře sedl, byl velice dobře poskládaný. Vlastně tenkrát trenér Samr hrál na obrovský riziko každý zápas, který to normálně postavil vlastně 1 na 1 po celém hřišti a věděl, že potom ta individuální kvalita naše nějak rozhodne. Že to byl strašně zajímavý styl, co on vyznával. Samozřejmě nějaká moc volnost nebyla, protože jste musel se hrát 1 na 1 všude a jste nastavil svého hráče. Celá ta sezóna byla strašně zajímavá, protože se hrál do posledního kola. Jo. My jsme vlastně nějaký 4 kola před koncem už jsme byli jakoby ze hry, jsme prohráli v Kaiserslauternu. Leverkusen vypadal, že to dotáhne do konce, protože Bayern byl druhý nebo třetí a pak Leverkusen měl totální kolaps, vlastně začal remizovat, prohrávat. My jsme začali všechno vyhrávat a až to dospělo vlastně, že do poslední kolo, kdy my jsme hráli s Brémama doma, znamenalo, když vyhrajeme, tak máme titul. Prohrávali jsme asi od 4. minuty, Honza Koller srovnával do půle a vlastně jsme v 77. minutě dávali vítězný gól Evertonem, takže zase i celá ta liga byla strašně napínaná, bylo to strašně zajímavý, vlastně zápas od zápasu a to vyvrcholení byl ten konec, kdy jsme vlastně ten zápas lámali posledních 10 minut před koncem zápasu a úžasný zážitek, emoce z toho zápasu famózní. No. Samozřejmě jsem chytil v Německu ještě bohužel tu éru těch osobních obran, takže já samozřejmě nejen tím, že tou cenou, ale potom, jak jsem začal hrát, tak vlastně skoro každý zápas nebo zápas na mě někdo hrál osobku. Nemilosrdnou osobku stylem i, že když ten vlastně tým jejich měl míč, tak oni ani neútočili, oni se mnou zůstávali, i když vlastně měl hrát, takže ty kluci měli jenom úkol prostě mě hlídat. A tohle byl takový zárodek těch mých budoucích problémů, který jsem si potom musel prostě projít v té pozdější kariéře. No. Tam to bohužel začalo a samozřejmě, když do vás někdo od 20 let jednou týdně kope jak zběsilej, jak do brambor, tak to se prostě projeví. No. Jak hrajete nahoře, tak je to tam nádherný. Já, jelikož jsem potom zažil i ty horší časy, vlastně jsme se ani neprobojovali do evropských pohárů třeba vlastně, a oni byli vlastně nucení se zbavit těch hráčů, co byli, jako byl Amoroso, Everton a Frings tenkrát a všichni ty kluci, co museli odejít a my jsme měli strašně mladý manšaft a hráli jsme to s mladýma klukama vlastně a skoro to byli jenom mladí kluci a vlastně já s Honzou a takže jsem poznal i potom i tu druhou stránku, kdy se nedařilo a kdy už to tak příjemný není, když máte těch 80 000 a hrajete o titul a hrajete pohár, jak je to bezvadný, ale když hrajete s 80 000 v zádech s mladýma klukama, který to neznají, tak už to zase tak příjemný není a začnou se proti vám trošku otáčet, tak vidíte ty dva póly, že z toho skvělého jsem to až tak příjemný potom není, když se to otáčí. No. Já jsem právě vždycky přicházel tady na ty věci, že ta sláva je strašně pojmívá a že v sobotu jste hrdina a v úterý jste největší vyvrhel, takže já jsem na tohle přišel velice brzo ve své kariéře
A proto jsem se jako nikdy nenechal něčím uníst tou slávou a tou pozorností a tak dále. A penězma samozřejmě taky to k tomu všechno patří, to je jeden balíček. A viděl jsem, že to je strašně pomíjivý a vůbec jsem tomu nedával žádnou váhu. No.